A tady týpek nemá věci, no, tak na, ještě tohle mu dám. To je asi holka, ne? Máme tady teammatea. Mám tady konečně UHC s Kasprikem, takže tady zdravím Kasprika. Hodně lidí, no ale hodně lidí mi o to psalo, víš, hej, Kotvo, natoč s Kasprem, ne, prostě, a já, no tak, ty, není čas furt a to. Musím se přiznat, že ona už mi říkala dost dřív, jenom já, no. Jenom mě to trošku trvalo, jo, takže, když se omlouvám. Tak konečně jsme se sešli, Protection 4, Depstrider 3. Protection 3, no. Protection 4, Šarpne strojku druhou, nepadá mi druhá knížka aspoň. Bože. Nic. Breaking, fire protection, si děláš ze mě srandu normálně. Breaking. Blast. Taky nic. Protection 3, co knížka? Protection 3, tak dáme knížku. A nic. Můžu zmenšit, já už bych potřeba zmenšovat. Jo, já mám 27. 26 tam je. Sharpness 3. Super. S knockbackem, klasicky. Prdele. Další protection 3 na knížku. Já potřebuju sharpness. Můžu jo, ještě? Jo, určitě. Jo. To si dám na helmu asi. Knockback nechci. Tak já budu mít asi jenom sharpness 3, no. No já mám jako trojku s knockbackem, takže se nestěžuj. Jo, ok, tak já udělám ambulku. No, flašky mám taky ještě, tyhle, proč jsem je zase nedala? To netuším. Ale proč mi tam nic nepadá, vtf? Hej, tak tady je třeba tato hra. Mi tam nic nepadá. Díky. Jestli ti to pomůže teda. No jo, protože říkám, já tam prostě mám, já mám full protection 3. A to jsem rád, že jsem, no nemám ani full protection 3, protože prostě mi tam nepadá ta druhá trojka. A chceš? Já mám asi lepší, no trošku. Já potřebuji boty tři, prostě, nějaký. Tak na knížku. Aha, dík. Tak, protection 3. Děkuju. Já mám docela dobrý věci až na ten meč, no, že mám jenom trojku. Já tu mám sharpness 2 na knížce, no. Až se mi tam padlo něco. Protection 1 taky protection. Protection 2. Chceš protection 2? Jo, můžeš. Jo, určitě. No. Díky. Tak já si dělám s tou trojku krásně. No, tak snad někde někoho zbijem na... Jo, a ty varty ti dám, počkej. Kolik jsi říkal, že máš? 15, ne? Jo. Tak to já si nechám 30 prostě a tady máš zbytek. Díky. Tak ty jsi udělal ten prut nebo jak? Jo, mám. Máš prut, jo? Aha, tak to bude sranda. Začala jsem s ním hrát Kaspriku. Tak? Jako, jo? A jak ti to dá? Jak by ses ohodnotila? Od jedničky do desíti třeba? Od jedničky do desíti, no. Jak mi to jde, no, tak čtyřka. Čtyřka, ok, s tím se dá pracovat, hele. No, já prostě, když někoho naháním, tak ho tím vytuju. To je šťastný. A když potřebuji někoho schodit, tak ho s tím to. Jo. Ale zkouším to už i při fightu, jakože dá ten první hitím. Měníš sloty čím? Kolečkem nebo číslama? Jo, kolečkem. Aha, tak to bude možná problém, no, protože já to přepínám číslama třeba, víš. A no já to právě neumím, ne, halo. Mně to prostě nejde, ale tam, já mám krátký prsty, já tam prostě nedošáhnu na ty čí písmena, jsem chtěla říct, čísla. Já normálně toto. Já vím, že všichni říkají, hej, to je normálně, ne, to jde prostě úplně easy. A já no nejde prostě, já mám krátký prsty. Ale tak třeba já pustím CTRL držím malíčkem, no. Pustím CTRL jak kdyby a zmačknu no. To vedle malíčku, co to je za prsteníček? To je prsteníčkem, jo, mačkám... Jo, jo, tak to, tak ti no. Mačkám jedničku no. A dvojku. A můžeš mi říct, jak to stíháš při tom fajtu? A trojku, jako... trojku mačkám jak kdyby ukazováčka. Aha. No, a... no, já to prostě dělám kolečkem a meč mám na jedničce a ten prut mám na devítce. No a třeba poslední slot mám bloky a to mám nabindované na R-ku. Takže během fightu třeba, když potřebuji rychle bloky, tak zmačknu R-ko a mám tam poslední slot, že mám tam bloky prostě zafixované.
Ještě jsem uvažoval třeba, že na F-ku bych si nabindoval ten předposlední, protože ten se mi taky ještě blbě mačka. Jenže na F-ku mám ten negativ perspektiv mod, že vidím za sebe, kolem sebe a tohle, že jo, takže to komplikace. Ten já mám taky úplně blbě asi na C-čku. Na C-čku jo, to mám Optifine. Na C-čku a Optifine mám na myši na bočním tlačítku. No právě, já jsem to měl taky na bočním tlačítku, jenže prostě to boční tlačítko nějak nefunguje, jinak jsou tu hráči. Mně prostě ty boční tlačítka nefungují. Jak mám tu myšku mega dlouho, já už prostě mám třeba 3 roky. Čtyři. Fakt, a full fakt či. Jo, tak. Jo, tak já s tím neto, že já nebouchám ani. No, jasný, jo. Že mě vydrží myška jako fakt dlouho. Jsem si ubrala, úplně zbytečně. Prý mrtvej a já potřebuji jeho meč. Tak, to je všechno, co potřebuji. Já si musím dát někam ale ten... Měl Sharp 3 v Aspect 1, což je dobrý, protože už nemám knockback, že já jsem se zbavil toho knockbacku. Jo. Nice. A vzali jsme tu Amilku, musí si to spojit. A. Já mám 2, jo. A já potřebuju... Má někdo ten? Já se tam jdu podívat, jo. Má Breving někdo? Jo, já mám, ale vydrž, asi kouknu si tady nejsou nějaký věci. Ne. Já jsem tam položil tu Anvilku někde. To máš druhou, ne, jsi říkal. No jako mám, no ale tak vytečně. Ale to škoda, viď. Na Braving. Jo, na Anvilka. Jsem tady sebral protection 1 helmu, aha. Tak. Jau. Tak. Dobře, tak já snímu mu teda, no. Abys věděla, kde je, jo? Jo, jasný. Mám ji na hlavě. Jo. Zakotvila mi na hlavě. Zakotvila ti na hlavě. Jasně tak. Jdem na střed. Tady. Hele, ono nás je dohromady už jenom 11. Aha. To zase, co to je? To zase bude rád, nevím. Nic moc teda. Ty no. Když, teda když hra, ti, to bude video, ti zelení, jakože... nám možná budou dělat problém. Ukáž? Joj, no. Ale tak, nějak to zvládnem. Ale tak, my jsme 3, oni jsou 2. Mhm. Takže. Záleží, jestli si napíšou o 1v1. By to dělali, když jsou 2. Nevím. To mi třeba přijde retardovaný, že by si někdo psal takhle od 1v1. No tak stává se, dokonce jsem za to dneska dostala vynadáno, že nejdu 1v1. Jo takhle. Přitom oni byli 2, my jsme byli 2. Co to do prdele? Prostě. Dostala jsem do MSG vynadáno, no, že... No co si to dovoluješ? 1v1. Takže tak jako. Neumíš 1v1. Ty si to dovoluju. Aha. No 2v2. Tak to mě pobavilo jako. To věřím. Jdu za váma. Radši. Když já mám dobrý věci, proč nejdu do něj? Nejdu. Bojím. Týpek má 2,5 a dal si jablíčko. A má poslední jablíčko, už nemá jablíčka. Nice. Vás pomyslím, pokud to stihl tak rychle přepnout, tak jako dobrý, jo, myslím si, že mu došly jablíčka. Ale utíká statečně. Tak je mu to k prdu. Stují. No, tuto přesně jsem začala dělat. Joj. Tak. Já chci jeho meč. Já mám jeho poušny. Jo, já ho nemám. Mám jeho meč a měl šarp 4. Chceš protection 3 kalhoty moje? Jo, může být. I když nemáš levely na spojení? Mám 10, ale bych si chtěla spojit ten meč. Ah. Teda... To máš, počkej, co chceš? Chceš Sharp 3 nebo 4 teda? 4, já mám 3 právě, ten můj. Tak nechceš, že bych ti dal 3 a spojila bys 3? Abych měl 4 taky, že jo? Jo. A máš tam i fair aspect. Protection 4 se spojit chceš? Moment. Ty máš 14 levelů. Ne. Jo, dobrý, mám to. Pěkně. Jo, já mám. Protection 4, ne? Tak jdem? Já mám strenčku 3 navíc, jestli chceš. Nepotřebuji. Já mám založní poušně teďka z toho datý. Jo. Tak jdem. Eirin, nebo jak to mám číst? Eirin to vyhodila. Play, tak asi má taky 4. To je dobře. To bude mít dobrý věci.
To je nějaká ale moc jednoduchá hra, ne? Já mám jako jeden assist, jo? Teď já mám 2 kila, možná, toho... možná bych ti mohl nechat nějaký killy, že? Na video. No, tady ty zrovna ne, jo. Ty nechceš fightit? Jakože, že ti nemám nechávat killy, tak jsi to myslel. No, jako nechávat killy. Dobrý, já jsem zabila toho koně místo toho načosíka. Pojď sem, píp, píp, píp. Bacha, já ho biju prutem! No. Zabil mě dozad? Jo. OK. Ne, načosík mě zabil. Jo? Ale on mě byl dozad. On mě byl dozad chutnej, no. Dobrý, ale ten načosík je mrtvej. To se nestalo? Vůbec. Ty to pošefíš, ať mám pěkný video, pojď. Jo, jasně. To budu mít já, ty budeš mít pěkný video, a já? A co s tou budeš mít ty? Jo, přesně tak. Budeš slavný, že jsi mi pošefil video? A jo, tak to beru. Chudák, to možná bylo... Já jsem to věděl, že to bude o ničem, jako ta moje hraní, chápeš? Proč? Jak jsi to mohla vědět? Ten můj výkon, tak. Jak jsi to mohla vědět? Nevím, no. Cítím to v kostech. Jo, v kostech. Takže takhle to funguje. Jo. To chápu potom. Bych vám mohla říct, kde jsou, veď? Ta je jedno, no jako můžeš, že jo, ale... ty modrý jsou minus... 70 minus 40, jakoby asi od borderu jdou, jo. Takže tady ok. A ten jeden má ironové bodky. Jo, nebezpečný kluk. Vypadá nebezpečně. A ten druhý malák, jo, on je malák a on se jenom zastavil. Pojďte, to dáte, já vám věřím. Ne, umřem. Ale nechápu proč, já nechápu proč ona tam naběhla úplně tak sama, ale tak dobře, no. Aj, on ji zabil. Kolik má? Ty má 3 srdíčka. A on má hlavně hrozně blbej ping, chudák. Ten Zarax. Je to musíme vybrejnit, to nejde jenom takhle, jako. To ne teda, kluci, všetí. Ale ten, tomu Zaraxovi chybí 3 srdíčka, máš víc než on. No to je fajn, ale oni jsou 2. No jo, ale ten druhý má ironový boty. No hele, pohoda. To dáváš. Nice, druhej. Už má dobrý ping, ale už není. Tak. Tak. Přesně takhle jsem to myslela, abys to pošla. Ještě ten... A ten vrz zakopaný, ne? Ten je zakopaný a enchantí. A je přesně na 12 minus 35. A 12 minus 35, tak jsou. A výška 17, no. Tak počkej, já si vytvořím waypoint. 12. 35. A ta výška? Minus 35 a výška 17. Výška 17. Vyjmenuji si to týpek. Ona je tady děura, ale... Já vidím ho, vidím ho, vidím ho. A já je slečený, takže... Ale má pěkný skin. To je fajn, toho nezachrání, ale. Kudá, ale jakože mi se nechce jít moc dolů za ním, co vyvádí, chuligán. Tak jo, no ale, jako radost mi to nedělá. Nebo si, pojď nebo si na tebe na enchantí sharpness 5 a víš jak. Tak ať má. Ty jsi se zakopal, já teď za tebou nemůžu. Už bys měla moc? Jsi tam dal tu hlínu, víš, jsem chtěla skočit za tebou, jakože virtuálně. Půjde tam ten týpek někde? Jo. Já už ho vidím, už ho vidím. Mě ho líto, on se tak snaží. Už má na sobě to, no. Věci, on dostal call podle mě. A jde border. No. No jasný, on má call i podle mě, že on mě ví. On utíká před borderem, jako by bych řekla spíš. Tyva, no, tak jako... dobrý, už je v cajku. Dobrý den! Tak to bylo dobrý. Já to vemu z tvýho pohledu, ukáž. Ne. Ty tady máš diamanty, A lávu, koukám. Nebo mám meč. Fire. Pojď. Dýho. Nice. GG. GG, no, tak
Z mé strany video úplně je o ničem, ale ty jsi to prostě pošetl. Krásných 7 kilů. Hezky pěkně. Já jsem měla přesně... jeden asist. Dva asisty, no vidíš. Dva asisty, no vidíš, to je fajn. Takže to bylo úplně úžasná, jak se to řekne, minihra. Vůbec nevím, co mám říct, jako... Byla to úžasná hra. To byla úplně úžasná hra, ale úplně o ničem, takže se mějte pěkně. Kasprovo kanál vám dám do popisku a papa čau. A papa čau, ahoj. Čačapau. Čačapau, a jo, ježiš, já jsem... Čačapau. Měl říct čačapau, protože já jsem to pokazil. To je úplně jedno, co řekneš, hlavně když pozdravíš. Dobře. Tak. Takže čau, jo. Prostě. Pa.